začala válka. A my jsme úplně bezbraní. Řediteli Fury, myslím, že je čas. Máte pro mě úkol, pane? Chcete mě vrátit do světa? Chci ho zachránit. Doktore, potřebujeme vás. Co když řeknu ne? Přesvědčím vás. Co ode mě žádáte? Nazvali jsme to program Avengers. Vždyť se mnou nepočítalo. Podle všeho jsem... Jak to bylo? Nestálej, sobeckej a nevhodnej do týmu. Asi potřebujou pauzu. Už letos. Tu jste tak zoufalí, že zvoláváte na pomoc tyhle ztracené existence. Dohnal jsi mě k zoufalým krokům. Nejsme tým. Jsme časovaná bomba. Nikdo nevycvičí. Vážení, vedu vám návštěvu. Už brzy v kinech. Ve 3D.